samozřejmě jedeme na Spartu, takže už jenom to jméno toho soupeře by mělo být pro nás dostatečnou motivací, aby jsme se na to připravili co nejvíc odpovědně. Víme samozřejmě, že Sparta má své problémy momentálně, ale nelze vidět jenom tohleto. Myslím si, že to je pořád mužstvo, které se skládá z vynikajících hráčů, akorát jim to společně moc zatím neklape, ale myslím si, že to je otázka času a určitě nás nečeká nic lehkého. Ač ty jejich poslední výsledky třeba nebyly jako nejlepší, tak nesmíme podcenit nic. No. No tak já si myslím, že to je tak asi zhruba stejně důležitý, že ta šance do toho poháru třeba se dá říct, že z obou těch soutěží je zhruba tak stejně těžká. Samozřejmě v poháru je to jenom přes 3 utkání, se dá říct, ale zase určitě jako utkání velice těžký, takže nemůžeme to brát jako na druhý kolej, že to je utkání, ani že to je jako důležitější než ta liga, takže prostě bereme to jako normálně ligový utkání. To je to největší nebezpečí, ne? No, ne, já si myslím, že jakoby, když to řeknu, vyhráli jsme venku dvakrát, protože jsme podali dobrý výkon jako mužstvo, takže když se budeme dívat na sebe, tak samozřejmě to je první předpoklad k tomu, aby jsme byli úspěšní, ale říkám, ta kvalita těch hráčů Sparty prostě se může stát, že jim ten zápas sedne, jako už se třeba dlouho nestalo a ani ta naše kvalita na to třeba nemusí stačit, aby jsme v tom zápase uspěli, ale já si myslím, že momentálně prostě to mužstvo je, bych řekl, herně na tom poměrně dobře. Samozřejmě i sebevědomí určitě má po těch výsledcích a takže určitě nejedeme na Spartu něco bránit nebo doufat v nějaký úspěch a chceme se o to přičinit, aby jsme to udělali co nejtěžší Spartě a pokud budeme třeba efektivní, tak si myslím, že máme šanci na to, aby jsme třeba postoupili. Tak jak jsem řekl, je to utkání skoro jako ligový, nebo prostě přístupem k němu jako k ligovým utkání, takže já si nemyslím, že jsme v nějaké fázi sezóny, kdy třeba ty, co hráli teď víc, že už by měli být nějak unavený a že by byl nějaký důvod třeba k tomu prostě postavit třeba z našeho pohledu třeba slabší sestavu. Samozřejmě přijde i chvíle, kdy budeme potřebovat tyhle ty hráče, kteří třeba tím tolik nehráli, ale nemyslím si, že teď je ten moment, kdy bychom třeba zbytečně někoho nechávali odpočívat, když jsou jako ještě plný sil. Tak my jako tým si určitě věříme, že tam můžeme uspět, že můžeme postoupit. Samozřejmě víme, že nás čeká jako těžké utkání, když se teď třeba Sparta trápí, ale prostě to je prostě rivalita a bude to asi pro ně i pro nás jiný zápas, takže bude to prostě vyrovnané a kdo tam nechá větší srdce, tak si myslím, že má větší šanci uspět. Jo, tak po psychické stránce nám to určitě dává takovou tu sebedůvěru a motivaci, že prostě umíme hrát i venku a že prostě umíme hrát venku a že si můžeme věřit i v každém zápase a i když je to prostě tým z přední části tabulky. Tak když to řeknu trošku jinak, bude záležet, co my jim dovolíme, to bude schopná, ale věřím, že my jim nic nedovolíme, takže ale samozřejmě má taky svou kvalitu, takže určitě ten zápas prostě bude těžký a jak říkám, bude záležet, co prostě každý soupeř komu tomu dovolí. No. Jo, tak vyřadili jsme vlastně Slavii Praha, tak proč ne třeba teď pokusit se vyřadit Spartu Praha, ale říkám, musím přijít na to hřiště a věřit si, že prostě šanci máme a že máme šanci tam uspět, takže to bude základ úspěchu. Hrajou ve Spartě, takže kvalitu určitě mají, jsou to vysocí útočníci, siloví, vyhrávají souboje, tak o tom musíme víc jít ještě jim do těla, víc tvrdě a nesmíme prohrát si na souboj. No. No, byl bych zklamaný, protože takový zápas se musí dát s fanouškama a to prostě přidat tomu zápasu o 10 levelů výš než bez fanoušku. No. Jo, tak my už jsme spolu hráli na podzim a navzájem si prostě pomáháme, řveme na sebe, prostě říkám, jako mi to jedno s kým hraju, ale tam je jakoby dobré, že prostě my jako tým jsme jakoby vlastně velcí kamarádi a pomáháme si navzájem, takže v tom je, si myslím, že naše síla.